Ahoj, ahoj, tady je Xofoule, já vás vítám u dalšího pokračování programování v C++. Dneska se podíváme konečně na převelice důležitou věc a tou jsou cykly. Pro připomenutí v minulém díle jsme provedli zopakování ošetření vstupu a poté jsme rozebrali větvení a řízení programu if, else. A dneska se podíváme na cykly, ty jsou velice důležitý. Podíváme se na cyklus for, cyklus while a do while. Tak, podíváme se na to a začneme cyklem for. Takže cyklus for. Cyklus for se vám hodí právě tehdy, když máte předem známý počet opakování. To znamená, chcete něco vypsat xkrát, nebo chcete něco pronásobit, nějakou matici, takže znáte rozměry a tak dále. Takže pokud znáte počet opakování, použijete for cyklus. Jak for cyklus vypadá? Takže klíčové slovo for a v závorkách má tři parametry. První parametr musíte do nějaký proměnný, obvykle to pojmenujeme int i, dát počáteční hodnotu. My budeme chtít si vypsat takový, řekněme, jako kdybychom chtěli udělat diář 1. až 7. den, vlastně pondělí až neděle. Takže budeme potřebovat počátek na 1, oddělujeme to středníkem. Takže počáteční startovací podmínka je i = 1. Pak je podmínka, to i musí být menší nebo rovno 7, jako 7 dní v týdnu. A poslední třetí část je inkrementace, to znamená růst, že když to projede tou jednou částí, tak to pokračuje na další a tak dále. Tak, pak složený závorky, ne, tyhle ne, jsou kulatý, to jsem nechtěl, co to bylo, prostě tak. A do složených závorek dáme cout, vypíšeme si to i v té dané iteraci a pak do úvozovek text tečka mezera den endline konec. Teď si to přeložíme a spustíme. A uvidíte, co to udělá. Tak, vidíte, tohle by nám vypsalo 1. den, 2. den, 3. den, 4. den, 5. den, 6. den, 7. den. Takže nemusíte psát ručně 7krát to samý, ale krásně ve for cyklu to vypíšete, když samozřejmě víte, kolik těch opakování je. Tak, to si zakomentujeme a podíváme se na další typ for cyklu. Tak, další for cyklus máme, když chceme prohledávat třeba nějaký string, řetězec a chceme ho prohledávat v celý dílce. Takže tam nemusíme dávat podmínku, stačí tam jenom inicializace a odkud pokud, tak. Takže budeme potřebovat string, na to jsme si tady importovali include string, takže se ho tam dopište taky a jdeme na to. Takže string, slovo, naše slovo bude název kanálu, takže no jo. Pak bude následovat cyklus for, ale tentokrát trochu jiný. Uvidíte, že to bude vypadat jinak, takže char a, to bude ten znak jednotlivý toho slova a proto celý slovo. Jo? Takže po znacích to projde celý to slovo, no jo. Tak, takže zase složený závorky, tak a teď co to udělá? Takže si uděláme cout, do coutu dáme. Budeme to chtít, to každý slovo, aby jsme to viděli, že to opravdu každý to písmeno vypíše, tak ho dáme každý písmeno do závorky. Takže si dáme uzavírací nebo otevírací závorku. Tak. Pak vypíšeme to A. Pak zase. A pak uděláme uzavírací závorku. Tak. Pak už nemusíme dávat ani inline a zkusíme to přeložit. Tak. A vidíte, že nám to vypsalo do závorky každý písmeno jednotlivě. Takže vidíte, že se ten cyklus liší, že tady není tady byla počáteční podmínka, pak podmínka, inkrementace samozřejmě. Tady máte jenom v podstatě počáteční podmínku je to, že procházíte celé slovo po znacích až do konce slova. Jo, takže pro každý to jedno písmeno, ten znak, to udělá, že ho dá do těch závorek. Tak, to bychom měli druhý typ for cyklu. Teď se podíváme na zbylý cykly. Tak, zase to zakomentujeme a jdeme na to. Tak, teď se podíváme na while cyklus. While cyklus, to je jeden z nejjednodušších cyklů. Ten se hodí, když neznáme počet opakování. Jo, a tam je ta výhoda, že on se nemusí vykonat vůbec. Což znamená, že ta podmínka je hned na začátku a pokud to nesedí, tak ten cyklus neproběhne. Jo? Takže my si uděláme proměnou číslo 2, bude to integer, to už znáte všechno, tohle to nemusím připomínat, a pomenujeme to odpočítávadlo. Jo, každý z vás asi význam toho pochopí. A ukážeme si, co teda chceme. Takže požádáme uživatele, aby zadal číslo, zadej číslo do 10, aby to netrvalo dlouho. Teda ono by to bylo hned, ale v konzoli bychom museli listovat. Tak, to číslo zase pošleme do té proměny, takže číslo 2. No a co se teď bude dít? Klíčové slovo while a do závorky podmínka. Takže dokud číslo 2 bude větší než 0, se složený závorky, myslím, že teď tam skočili, super. Takže dokud číslo 2, který jste zadali, bude větší než 0, tak dělej, že ho vypíšeme. A tam furt děláme zeru, to nechci, vypíšeme a dekrementujeme. Jo, takže tamhle jsme měli inkrementace, abych to vysvětlil, tak je to zvýšení čísla o 1 a dekrementace je zase snížení o 1. Inkrementace je plus plus, dekrementace je minus minus, takže číslo 2 minus minus konec. Jo? A ještě si můžeme dát tady jako vypsat nějaký cout, co jako konec. Tak, zkusíme přeložit, jestli jsme neudělali chybu, vypadá to, že ne. Zadej číslo do 10, takže dáme 9. A vidíme 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Konec. Tak. Takže to jsme si ukázali while. Zase zakomentujeme. A ukážeme si poslední. A tím bude do while. Tak. To si můžete přeložit jako dělej dokud. Provede se aspoň jednou. Proč se provede aspoň jednou? Protože tady je podmínka až na konci, takže pokud to nevyhovuje, tak si stejně ten cyklus jednou proběhne. Tak, co si budeme ukazovat, takže zavedeme si zase proměnou integer, bude to int i, dáme 1, bude počáteční hodnota, bude 1. A teď dáme do, zase složený závorky, takže dělej a teď seznam příkazů, takže vypiš i na nový řádek, zvyš ho, zase inkrementace i++, a za ty příkazy, které jsou v těch složených závorkách, dáme tu podmínku koncovou while, dokud i je menší nebo rovno 10. Tam si můžete dát cokoliv, uvidíte, co to udělá. Tak, my si to přeložíme a pustíme. Teď nevím, co se děje, jestli jsem to nepřeložil, nebo co se stalo. Jo, dobrý, já jsem na to vlastně přehlíd, bylo to správně. Tak tady, jak můžete vidět, tak od jedničky, kde je ten počátek, int i rovná se 1, dělej to, že vypiš to číslo a pak na novém řádku a pak ho zvyš o 1. A dělej to, dokud to není rovný nebo menší 10. Můžeme si tady dát třeba 15, můžeme začít třeba o 4. Jo? Já jsem to neukončil, chyba. Přeložíme, pustíme 4 až 15. Jo? Takže vidíte, jak to funguje. To jsme si prošli všechny cykly. Ještě si ukážeme možná v nějakém videu návěští, nějaký skoky v nich, ale cykly musíte znát. Je to důležitý, budete to používat dnes a denně. Chápu, tady nevidíte přímo jako účel, ale ta výhoda je v tom, že ty cykly dokážou opakovat něco 1000krát, 10 000krát. Během krátké chvíle dokážou prostě pracovat s různýma datama v krátkém čase. Tady zatím jako nevidíte nějaké využití velký, ale až budete dělat nějaký větší projekt, ke kterému dojdeme, tak tam to uvidíte. Jo? Jak jsem říkal, budeme třeba násobit matise, které jsou 4×4, tak tam budeme potřebovat 2 vnořený cykly a budeme násobit, jo, v těch směrech, takže tam uvidíte ty nějaký lepší aplikace. Každopádně zase jako minule, odkaz na zdroják bude v popisku, bude to na Pastebinu. Já vám děkuju za shlédnutí, pokud se vám to video líbilo, dejte i odběr, budeme pokračovat a ahoj.